Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 773 Brinky R16, dopravce České dráhy ze stanice Klatovy, příjezdem 18:47 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8863 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun příjezdem 19:10 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 773 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Klatovy příjezdem 18:47 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8863 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 19:10 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 754 linky R16 dopravce České dráhy do stanice Plzeň hlavní nádraží s odjezdem 19:13 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, rychlík číslo 773 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Klatovy s příjezdem 18:47 z důvodu technické závady na vlaku nejede. Prosím pozor, rychlík číslo 773 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Klatovy s příjezdem 18:47 z důvodu technické závady na vlaku nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8864 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Beroun s odjezdem 19:21 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1597 linky T6 dopravce České dráhy ze stanice Blatná s příjezdem 19:21 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1597 linky T6 dopravce České dráhy ze stanice Blatná příjezdem 19:21 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8865 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 19:40 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1597 linky T6 dopravce České dráhy ze stanice Blatná s příjezdem 19 hodin
21 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím vozové, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 775 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Železná Ruda Alžbětín příjezdem 19:47 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Vlak Intercity číslo 556 linky F6 dopravce České dráhy do stanice Plzeňské nádraží s odjezdem 19:43 odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Hrotín. The Intercity train number 556 service EX6 operated by České dráhy to Plzeň hlavní nádraží departing at 19:43 will depart from platform number 1 south section. Osobní vlak číslo 8864 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Kášeň a Beroun s odjezdem 19:21 bude přistaven na nástupiště číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8865 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun přijezdem 19:40 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1597 linky T6 dopravce České dráhy ze stanice Blatná příjezdem 19:21 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 775 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Železná Ruda Alžbětín příjezdem 19:47 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Osobní vlak číslo 8864 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Kášeň a Beroun s odjezdem 19:21 odjede od nástupiště číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8865 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 19:40 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8867 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem ve 20:10 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 775 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Železná Ruda Alžbětín s příjezdem 19:47 bude o 35 minut opožděn.
Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8865 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 19:40 bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8867 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem ve 20:10 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8868 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Beroun s odjezdem ve 20:21 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce.